Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s novým videem ze Cities: Skylines. Podívejte se na ten bordel. Podívejte se na to, to je hrozný. Dostal jsem pár rad, jak se s tím vypořádat. Tak předně nainstaloval jsem si mod, který odstraňuje a přidává semafory. Což nám hodně pomůže s tímhle kruháčem. To je jedna věc. Druhá věc, která nám pomůže, je upgradeovat kruháč z klasické silnice na tuhle v podstatě jednosměrku, takže z toho bude už jako plnohodnotný kruháč. Uděláme to takhle. Jaký pocit, jde to vůbec na druhou stranu třeba udělat? To by byla hlavně kravina, že jo? Ale bylo by to zajímavé, kdyby to šlo. To je jedna věc. A druhá věc, tady ta hrůza. Proč mi to zase se trhá ten obraz? To je hrozný. Options. Zkusíme tohle z toho nastavení. To je ještě horší. Tohle to taky nefungovalo, mám takový pocit. No, to je taky hrozný. Takže bez výsynku. Hlavně, že ten výsynk má fungovat, hlavně, že ho mám všude zapnutý a stejně se to trhá. Takže to opravdu nevím, čím to může být. A trhá se to teďka hlavně, když natáčím, to je zajímavý. No to je jedno. A tady tohle to je taková hrůzostrašná křižovatka, která by teda asi existovat neměla, ale jediný způsob v podstatě, jak tomu nějak zabránit, je svést. Protože tu dálnici vyloženě smazat teďka nemůžu. Musel bych koupit tady ten ještě tohle políčko a pak to všechno svíst do jedné silnice a pak to všechno navázat na tohle. To je moc práce, moc velká opičárna hlavně. Takže se pokusíme to vyřešit těma semaforama. Podíváme se, jak to zmizeli. Objevili se, zmizeli, super. Tady už se taky rovnou zmizeli. Odstraníme je i tady. Odstraníme je i tady. A všechno je to takový krásně plynulý. Ještě, že tady nejsou bouračky a kolize a takovéhle věci, protože to by asi nedopadalo hodně dobře. I když vypadá to, zdá se, že ty auta... zastavte někdo tu zelenou dodávku, takový pirát silnic. A odstraníme ty semafory i tady u tělen z těch cest příjezdových. Oni by si snad měli... To je to trošku nebezpečný, ale jak říkám, nejsou tady žádný úplně ty kolize, takže to by mohlo být, docela v pohodě. Tak, teď když jsme vyřešili tu hrůzou strašnou tady dopravní zácpu našem průmyslu, stejně si myslím, že by bylo možná vhodnější to vykašlat se na tenhle kruháč a vést to rovnou třeba přímo na dálnici. Odsaď sem. Z toho to nechat prostě jako čistou příjezdovou cestu do města a mít extra příjezdovou cestu do průmyslové oblasti. Nevím. Je to možný, je to docela pravděpodobný, že to tak někdy uděláme. Máme obrovskou poptávku po bydlení. Teď nám dokonce přišel tady tweet, když se to jmenuje jinak teda v té hře. Jak jsme na tom s elektřinou? Elektřina docela ujde, ale stejně bude muset něco postavit. Tak. Chtěl jsem se kouknout na milník. Milník nám umožní... zdaňovat novou polohu, nový políčko na mapě si koupit, unikátní budovy, metro postavit, to nevím, jestli tady budeme stavět s necelými 5000 obyvateli, mít metro. A máme tady spoustu dalších možných nastavení, co se týče těch nařízení města. Konečně se nám odemknou ty high density oblasti, ať už na bydlení nebo komerční a i kancelářský prostory, čímž se dá v podstatě i ukojit ta poptávka po průmyslu. Budeme mít teda metro, jasně, univerzitu a spalovnu. Hurá, konečně budeme moct přejít z té skládky na spalovnu, takže to hnedka pak postavíme. Teďka teda další věc, ten náš projekt tady, kdy jsme chtěli vystavět zdejší oblast, takovou hodně těžce obydlenou, zabydlenou. Když tohle to necháme teda tohle necháme takhle malebné, malé. Tak tady zase si říkám, jestli se to neprotiví tomu, že jsem chtěl mít to zelené městečko, ale nemůžeme být v tomhle tom, nemůžeme tohle rozšiřovat do nekonečna, že jo? Přece jenom ono to pak naroste do takových rozměrů, že už to stejně bude postrádat smysl. Takže spíš bych to oddělil na ty různé části. A ještě jedna věc, na kterou bych málem zapomněl, a to je pojmenování některých budov a bydlení. Tak máme tady Lachtyho burgery. Kde najdeme nějakýho burgery? Nějakou... Hele, tohle to vypadá... Ne, tohle to má jenom reklamu na burgery. Kde tady byl ten náš jeden z původních obchodů na burgery? To je škola, tohle to je popsora. Tady byl někde jeden z původních těch Burger Biteů. Lance Burger Bite, ne? Ne, to je obchod normální. Jo, jsme začínali, tak toho tady bylo mraky. A oni snad všechny zrušili ty Burger Bitey, nebo co? Kde pak si lidi budou teďka kupovat hamburgery? Nedá se to tady nějak třeba jakoby vyhledat? Jakože... kde pak máme Burger Bitey a kde máme obchody a takhle, to asi ne, co? Samý v oblečení, samý hadry, tady jsou samý zase hadry. Já ty burgery snad tady nenajdu. Organický jídla. Hele, na organický jídla vám sere pes, my chceme hamburgery pořádný, že jo? Zase samý hadry. Obkůdek na růžku. To je hrozný. Čekej, ne. Hele, to vypadá jak Burger Bite, prostě... píše to General Store, nebo Big Bite vlastně. Ale budou z toho Lachtyho burgery. Tak. No a pak máme... druhou... Druhou žádost. A to je u Plamínka Jalového. A jestli mě paměť neklame, protože teď se asi moc dobře podívat nemůžu, se zkusím podívat. Ale nejsem si úplně jistý, jestli to půjde. Tak to byl asi obchod. A pak byla třetí, a to bylo Darlon's Residence, jasně. Tak, u Plamínka Jalového. Nějaký obchůdek, jo. Nějaký pěkný obchůdek. Ale dáme vás, hoši, tady hezky. Hezky tady vás dáme sem. Tady je spousta bajtů, ale oni to pojmenovali jinak. Ono to vypadá stejně, ale ta hra to pojmenuje jinak. Tak počkej, tak dáme tady teda to Darlon's Residence, dáme někam sem. Tady máme ty naše odběratele všechny. Něco pěkného. Co, kam bychom tě dali? Všechno takový, tak kdo bydlí, tady bydlí Risino 15. Tohle nevypadá vůbec špatně, ne? Hele. Vypadá docela hezky. Solární panely, bazén. Je pěkný. Tak jo. Darlon's Residence. A u Plamínka Jalového. Tady bude obchůdek u Plamínka Jalového. A tady Big Bite, no jo. restaurace Big Bite, ty bláho. A tebe bychom mohli dát třeba někam do centra, ne? U Plamínka Jalového. Tady je taková obchodní zóna. Ale to je takový pořádný obchodák. Takže u Plamínka Jalového. No tak jo. Tak to máte, hoši. A teď ta podstatná věc. A podstatná věc, no, teď ta stavební část. Teď musíme tady dostavit tohle sto. A je to tohle? Je to tohle? Takže já nevím. Nedá se to snížit? Nedá se to snížit. Ale lidi, ono se to... Jo, ono se to automaticky takhle. Máme to lehce takhle zakroucený. No jo, to by bylo hezký, ale vypadalo by to divně, tak to necháme takhle. Proč nemůžu dolů? Ono se to možná... Ono si to sedne asi. Jo, ono si to sedá postupně. Ne? Takže si to nesedá. Jo, page up, page down a já furt mačkám insert a delete, ty, já jsem taky chytrej, že jo? A... Tak. Dobře. To necháme takhle bejt. A to vede sem, takže budeme muset jednu ještě odvíst. Vlastně odsaď tam. Prvé si tady ale asi postavíme nějaký kruháč. Zase, jako obvykle. Nějaký velký asi, že jo. To je velký, to je malý. To je velký. Jde on nějak jakože zmenšit? Ho nejde zmenšit, co úplně. Jakože bych ho zužil. Nějaký pocit úplně nejde. Tak. To by teda bylo. No teď otázka, jestli to nechat... Hele, víte co? Já se s tím zatím... My to můžeme přestavit potom. Uvidíme hlavně, jaká bude moc velká doprava přes ten most. Ale já bych to zatím nedělal jako dvojitý. Jednak to bude vypadat hnusně, protože se mi to nepodaří postavit úplně symetricky. A... Tohle, jde to? To je furt jednosměrka, co? A 3-lane one way, jasně, no. Tak my musíme udělat asi tohle, co? Jo. No jo, tak uděláme tuhle. Já myslím, že tohle to bude stačit. Ono to vyjde víceméně na stejno. A já si myslím, že ona tam zas tak hrozná doprava nebude. Co? Já myslím, že ne. Já myslím, že to bude úplně v pohodě. Tak a teď otázka. Tohle to jsou... Děláme tam jednu takovou velkou silnici. Čtyřproudou asi tam uděláme, co? Uděláme tohle, uděláme tohle. Tak a uděláme to... Nebo 6proudou rovnou? Ne, uděláme 4proudou. Tak. Ještě to prodloužíme sem trošku. To jsou strašný tohle plány. Hlavně když to člověk dělá z hlavy, když to si to vůbec nenaplánuje dopředu, že jo? Tak Ne, co bychom tam dali? Co byste tady je vůbec za ty silnice? Tady jsou všechno sami jednosměrky, 4proudový, 6proudový. Jednosměrku? Jak to tady zakončit úplně tak nějak jakože ne, debilně. Děláme to takhle. A vlastně to necháme jenom kolem toho. Tak. Uděláme to klasicky úplně jednoduše, tak jak to je v těch městech velkých. Takhle v podstatě jako symetricky ty oblasti. A nebudeme se s tím vůbec, ale vůbec, jak se říká, srát. Tak. Tam nám zbyde teda trošku místa. Ale teďka už je to úplně krásně v pohodě. Když je to strašně křivý teda. Dobře. Má cenu vůbec takhle? No, uvidíme. Uvidíme hlavně, jak to bude fungovat. A tady bych dal potom úplně obyčejný tyhle ty silnice. Jo, to nebude stačit. To je málo. A to taky nestačí. Takže to uděláme takhle. Bum. Máme to. Možná to ještě uděláme předtím. No a hlavně to je jedna věc. Druhá věc, potom tohle vlastně budeme moct tu oblast stejně spojit vlakem. Třeba nebo metrem. Nebo něčím takovým. Aby jsme ulevili té dopravy, takže si myslím, že úplně ta doprava tam nebude zas tak vytížená, aby jsme tam museli stavit nějaký dvojitý most nebo něco takového. Bude úplně zbytečný stejně. Tak a my to tady takhle ještě ne. Ale jo, proč ne? Tak. Dáme to zatím takhle jenom. Tak. To navážeme všechno. A jo, hlavně já jsem musím ale promyslet, kam dám vůbec to nádraží třeba případný. To může se dát sem. Teoreticky, anebo sem do centra nikam. No, to by nebylo špatný vůbec do centra to dát. Jo. To bychom mohli. Ne, chci tohle. To bude hrozný projekt teda. Tak, ale kůž noura. A se moc. Se nespojí. Takže se to nespojí. Tohle se spojí. Jo, jasně. Ono se to nespojí, protože jsme totálně bez peněz. Já jsem to měl celou dobu hlavně zapauzovaný, takže nemáme žádný prašule, proto se to nespojí. To je ten hlavní důvod, takže tohle z toho zase zbouráme. A postavíme to tak, jak jsme to teda chtěli, protože teďka už nějaký prašule máme. Tak, kolik máme? $270, nebo peněz, nebo čeho? No to je super. Teď nás samozřejmě bude stát obrovské množství peněz ta silnice, že jo, všechna celá ta infrastruktura. Takže to je taky bomba. Takže si to asi trošku urychlíme. Můžeme si to urychlit. To je paráda. No, tak jsme utratili asi 100 000. Bože. A jak jsme na tom se vším možným? Elektřina, furt v pohodě, no to se nezměnilo, že jo, v podstatě. To nemá jak se změnit. Happiness ujde. Healthcare je super, co vzdělání. No to je úplně bez problémů. Střední už je trošku zaplácaná. Bude potřebovat možná druhou. Ale já si myslím, že v pohodě. No a vidíte, tak nám klesl příjem skoro o 1000. To jsou ty výdaje na údržbu těch silnic. Teď bude ale ještě docela dobrý vymyslet, jak napojit tohle s tímhle. Protože zatím vůbec nemám páru, jak to tam spojit. No nevadí, to vymyslíme v příštím díle. Já vám prozatím děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, ve kterém jsme si tady ulehčili v dopravě, což je krásný teda, to byly úžasné tipy, díky moc za ně. A ještě možná to bude dělat problémy, ale my už to nebudeme zvětšovat, takže tady je to úplně v pohodě. Takže díky moc za tipy, ty rozhodně stály za to a stavíme tady takovýhle monster projekt, který teda bude asi hodně divný a hodně zajímavý. A můžeme někdo vysvětlit, proč jsem tady stavil tu šestiproudou silnici. Tak já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video, ve kterém jsme udělali hodně. Zase, já jsem... No to... Já jsem... Tak, čau.